$150 za dvě velké pizzy. Jo, what's up, já vás vítám u dalšího videa. Já se nacházím v LA, Venice Beach, tak si to pojďte se mnou užít. Skatepark. Tady ve Venice Beach normálně skejťáci mají keci, ale dneska je nás tady hodně a umíme jezdit, takže no hate. Nechytil jsem jí, sakra, to by bylo stylový. Bang, bang, bang! Venice Beach, baby! Vibe jak svině. Dneska nás čeká ještě exibice na X Games, takže už tam dávejte like. Dnešní video bude fire. Celkově tahle série z Ameriky bude teď fakt fire. Tím, že máme Ivana sebou, budou top záběry. Jo, ještě se mi vybije tak za půl hodiny kamera a můžeme domů. Tak jo, tohle je všechno pro Venice Beach, teď se přesuneme na X Games, kde budeme mít první demo. Ještě tady máme banger na závěr, Venice Skateparku od Reese. My tady snídáme a prostě se tam sundají týpci. Snídaně. Bless, bless. Jsme tady, X Games, za 15 minut nám začíná naše první scooter demo. One minute later. Yeah, we got Richard Delinka out here from the Czech Republic. Lehká show, no.
Dobrej? I didn't got the ball. This is your... Shit. It's alright. Co se to stalo, ty vole? No jo, no showtime. Richard se vždycky přepne prostě. Nepřemýšlí. California, and I'm first time here at X Games. We're gonna go see the third eliminations. The first champ is the, like the mega ramp at Nitro Circus. Believe me for that. It's gonna be crazy. Let's go. Jdeme se dělat elimination dirtu, to znamená první kvalifikace. Tak jo, my jsme se dozvěděli, že dneska večer bude vystupovat Wiz Khalifa. Je to tak, takže vám to tam zkusím nějak tak 3 vteřiny poslat. Yellow,
Let's go, jdeme na finále BMX Dirt. Wow, Mike Varga je mega OG jezdec, co jezdí X Games už nějaký pátek. Myslím si, že mu je přes 30 let a stále je ve finále, takže doufám, že další jízdu to dá. Let's go, Brandon! Let's go! One, two, three! Brandon Lopez, jeden z prvních kolomeškářů MGP, co dřív jezdil fakt pecky, jezdí teď ve finále na BMXku. To je fakt hustý. Rume taky dělá bomby na BMXku, Ryan je top 1. Sami kolomeškáři jsou prostě top ve všem. Wow, Bryce, easy double flip. Double flip no hand a ještě bouncnul na konci. Bryce. Právě teď pojede J2, to je týpek, co dělá na Think Front Bike Flip ke snídaní. Wow. Hrozně clean, fakt čistá jízda, furt rychlost, vejška. Tato strany, jo, strany Nora, hop, strany Mark, no. Jo, let's go! První jízda, celkem na chill. Jsem zvědavý, co nám jdou. Let's go, Ryan! Dostal se na pódium, ale máme na pódium Brandon Lopeze, což je taky bývalý kolobežkář. Takže jdeme dál, jdeme koukat, co se tu dá dělat. Za 2 hodiny to budou kluci v parku a potom bude best trick na motorkách. To bude hodně velký. $150 za 2 velké pizzy. To je skoro 2000 korun za jednu. OK, lidičky, jdeme na to. Máme tady BMX Park. Some jealousy feels.